Společenský ples v Dolních Dunajovicích je unikátní tím, že se na jeho organizaci podílí jak místní klub seniorů, tak krojovaná chasa. Pojďte se podívat, jak vypadá letošní ročník. Nacházíte se v obci Dolní Dunajovice a máme 19. ples klubu důchodců a letos jsme to spojili teda s naší chasou, teda nám pomáhají, tady tancují, přetancovali nám to, takže myslíme, že se to vydaří. Jaký je dnešní program? No tak po tom zahájení právě byla uvedena ta dunajovická chasa, která vlastně představila moravskou besedu, kterou nám tady zatančili. Myslím si, že to bylo velmi zdařilé a příjemné osvěžení toho plesu. Nebylo pochyb o tom, že spolupráce na programu společně s místní chasou oslavila poslední lednovou sobotu velký úspěch. Svědčil o tom také do posledního místa zaplněný sál zdejšího kina, kde se společenský ples pravidelně koná. Moravská beseda je salonní tanec, jehož sestava je rozdělena do několika oddílů. Její vznik v 19. století inspirovala starší česká beseda. My jsme krojovaný spolek až od 1.1., takže jsme ještě nemohli uspořádat takovouhle událost, takže jsme se dali dohromady právě s místními důchodci a z této iniciativy vlastně vznikl tento ples, kdy se tu sešlo vlastně mladí, starší a vypadá to takhle. Je to příjemné a máme se tu rádi. Jak dlouho jste nacvičovali moravskou besedu a s kým jste ji nacvičovali? Tak s naší takovou, jak to říct, guru Iva Snášilová. Nacvičovali jsme ji zhruba 10 týdnů, 12 týdnů a bylo to příjemné většinou pátky, soboty, teďka přes Vánoce to bylo prakticky každý den. Jak dlouho chodíte v kroji a co vás k tomu přivedlo? Mě k tomu přivedl kamarád, líbilo se mi to, chtěl jsem to, táta je vlastně Brňák, byl 8x v kroji a tak nějak, nevím, prostě mě to k tomu táhlo. Teď vlastně tyto hody 2018 půjdu po 6. v kroji a líbí se mi to, tady Adélka jde vlastně po 2. a tak nějak to proběhne. Mě vlastně k tomu přivedla kamarádka a já jako kdyby už jsem jako malá chodila do Dunajku, což je pro malé děti kroje a potom už 2 roky chodím tady s chasou a vlastně mě se vždycky od malička líbily kroje a folklor. Mezi tradiční tance, které si místní rádi zatančí, patří polka, valčík nebo vrtěná. Zahambit se nenechali ani pořadatelky z klubu seniorů, pro které byl tanec samozřejmostí od samotného zahájení. Jak náročná je příprava tohoto plesu, co všechno obsahuje? Tak musíme domluvit hudbu, sál, zákusky napečeme pro muzikanty a pro nás. Říkám, je to 19. ples, už jsme tak zvyklí, že už nám to zběhle, jde. Ano. Zběhle, no. Ze začátku vždycky jsme se třepali a teď už to jde samo. Pro koho je tento ples především určen?
je v podstatě určen pro všechny občany Dolních Dunajovic. Jsme rádi, jenže kapacita letos, teda jak vidím, tak je dokonce překročená, protože je tak nějak 120 lidí, aby bylo pohodlně. Letos je tady hodně mladých lidí, což jsme za to samozřejmě rádi, že nás ta mladá generace nějakým způsobem střídá, a pro naše členy především. Takže s účastí jste více než spokojení? No, velmi spokojení, protože jsme zháněli židle ještě, protože přišlo opravdu moc lidí. A proto jsme se domluvili s těma mládežníkama, kdyby oni dělali ples sami, mají půlku, kdyby my sami taky půlku, tak jsme to dali letos dohromady a podařilo se to. Jsme opravdu spokojení.